Pojďme se jdeme. Za ruky, jo, za ruky. Takhle z hudí. A pojďte se jenom, se mi bou, potám, vaří jde s tebou, potám. Dingo. Jo. Výborně, výborně, výborně. Že pak budou dva záru volný. Těžký! Pojď, hej, hej! Kašpije, kašpije! Kašpi, pojď! Kašpi, pojď! Nevadí, nevadí! Nevadí, kašpi, nevadí! Nevadí, že rádi Lukáš, ty vole. Tam! Dobře! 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 Kupuj, chlapi, pojďte! A pojď! Krásný peká, krásný! Co tam hraje? Pojď, Pinky, Dan je tam volný! Dara, Daš, Piťo! Tome hlídej, Pitel! Víš tam sám Rigola, Marci Rigol! Jo! Marci, výborně! Šestku nebo osmičku, nebo co to je číslo, to nepoznám. Máma zej, Barry, pojď do gólu, pojď do gólu, nečekej na ně, pojď! Výborně! Hezky, Luky! Výborně! Lukáši, Thierry Henry, jo? Baroš. Promiň, jo. No.